Petra Plachtánsky, jaká Peruna. A Oksana Trofimenko. Petra působí v kompanii Živa Poppy Theater a s Oksanou se věnují spoustě fantastických aktivit v rámci cirkusárny a dalších inkluzivních skupin a spolků. Sanākāti jaunas meitas to dari, šovakari laimes lieti to dari. Man iedeva vecais tēvsi to dari, bikšu pogu riekšā viņu to dari. Vakar vēžu baltu kazu kaladu, apsaļoja priedu laimu kaladu, šodien sniega balti sniegi kaladu, kā baltās igagaliņas kaladu, ai bagāti Ziemassvētki kaladu, lekiņai nogājuši kaladu, kakam aci, kakam jauni kaladu, valkam svētus kaliņai kaladu.
Úžasné, dokonalé, ano, tak jsem opravdu nelhala, byl to taneční nářez, fůze všeho možného, mě to opravdu dostalo báječné. Petra Plachtanský, Oksana Trofimenko, ještě jeden aplauz.